Především Babiš je ten poslední, který měl by se k tomu vyjadřovat. V době jeho vládnutí úmrtnost v České republice byla nejvyšší po době od války. Takže to, co dělají politici teď, v podstatě dělají politiku. Babiš pochopitelně, jeho prohlášení jsou ryze politicky a obávám se, že i rozhodnutí nynější vlády taky spíš vychází z toho, že už ta opatření pravděpodobně dál psychologicky nikdo nemůže dodržovat. A ty demonstrace ukázaly, že společnost je na hraně, takže vlastně raději to zruším befelem, než čekat nějaký další nepokoje. Takže to rozhodnutí je ryze politicky a odborníci bohužel nemají tady hlavní slovo. V této situaci Andrej Babiš je zase trošku někde jinde a z opozičních lavic vždycky zaznívají velmi silné, jasné odsudky a pokud možno takové, které by se líbily velké části té společnosti. Takže já bych si toho moc nevšímala. Ten pocit, že stát nás chrání a chrání to podle toho nejlepšího vědomí a svědomí a podle zákona, ten už je dávno pryč. Vláda Andreje Babiše zbavila nás vlastně iluze, že ten stát je schopen nás ochránit. Proto teď je všechno na individuální zodpovědnosti, což dělá individuální vláda a já jsem přesvědčena, že budou učiněny kroky, aby ty lidi byly odškodněny. Restauratéři a další provozy, které utrpěly nezákonným opatřením, myslím si, že musí být odškodněny. Kdo má obavu, kdo se chce chránit, tak se chránit respirátorem může. A myslím si, že ten, kdo se chránit chce, tak se bude chránit účinně. Protože tady nejde jenom o to, víme, že spousta lidí nosí ty respirátory jenom tak jakoby na oko, aby se neřeklo, aby nebyli terčem nějakých útoků. A za těchto okolností prostě respirátor funguje tehdy, když je těsně přiložen na obličeji, když tam nejsou žádné mezery, když je používán, když je často obměňován, dezinfikován a podobně a přiznejme si, jako kolik lidí to tímto způsobem používá. Já vám do toho skočím, paní doktorko. Jinými slovy říkáte, že když to stejně drtivá většina lidí nenosí správně, tak je to k ničemu, nebo to už jsme moc daleko? Já jsem o tom přesvědčená, že to za těchto okolností v praktickém životě, tak jak to ti lidi používají, jak to vidíme kolem sebe, že to nějaký valný význam nemá. A kdo se chránit chce, ten to používá řádně tak, jak má a ten se prostě chrání dostatečně. Já prostě se považuji za rozumně uvažujícího člověka, pak když se dostanu někam, kde jsem byla ve ohrožení, tak roušku používám samozřejmě v dopravě. Já se kolikrát divím tam, ne že to jenom předstírají, oni tam kolikrát sedí jako tak výhružně bez té roušky některý jako týpky. A ještě jsem nevěděla teda, že by stát někdy někoho za to pokutoval, vždycky mě to trošku naštve, jo. Ale já myslím, že rozumně uvažující člověk ví, kam jde a podle toho si veme roušku nebo neveme. Vy máte 1 000 000 korun na to, abyste zaplatila Hradu? Nemám. A jde o to, že i ta částka, i ta jaksi vyhrůžka tou předžalobnou výzvou a dalším dopisem, kde je zmiňováno snad i možnost trestního stíhání, je snaha zastrašit nikoliv mě, ale myslím, každýho, kdo se rozhodne říct si pravdu o tom, co se děje v okolí prezidenta, v tu chvíli, když nám lžou, když Ovčáček se modlí a sdělí národu, který je nervózní před volbami, že pan prezident netrpí žádným vážným onemocněním. Jakákoliv diagnoza je lepší než žádná, protože jsem lékař. Stále tady se na to zapomíná, že zabývám se závislostí mít celý život a v zájmu republiky. Tomu rozumím, ale nebyla jste v blízkosti pana prezidenta. Nepotřebujete. Věděli jsme nějakou diagnozu? Podívejte se, to, vy jste argumentovala tím, že jde o veřejný zájem. Já hledám tu cestu, jestli byste mi vysvětlila, co na vašich slovech byl ten veřejný zájem. Veřejný zájem je ten, že já jsem měla obavy ještě od kauze Vrbětice v dubnu minulého roku, že místo pana prezidenta rozhoduje nějaká skupina kolem něj, notabene nemající ani prověrku a to jsme viděli, jak v tom, že 10 dnů prezident neměl zprávu o Vrběticích, jak to, že uděloval
dostával milost v době, kdy byl vezen do nemocnice, pak to bylo antidatováno nějakým způsobem. A další drobný projevy toho, že okolí pana prezidenta, a to nikdo nemůže popírat, má na něj enormní vliv. Řekla jsem pravdu, ta diagnoza se potvrdila. Profesor Pavka řekl, že jedná se o jatrní cirózu, kterou jsem předpokládala, vstoupila jsem do veřejné debaty, protože ta otázka pan profesor se našla ve vzduchu. To připustil? Diagnoza nebo není. Neřekl to napřímo. Ano, připustil. Ale ta diagnoza není urážka. Diagnoza je krok k nápravě, k léčbě. A člověk, který systematicky, teď mluvím obecně, nectí cti druhých, pak přijde a domáhá se, aby soud hájil a obhajoval jeho čest, mi přijde velice pokrytecky. Chápu, že určitě nebyla veřejnost informována pravdivě o tom, že prezident netrpí žádným vážným onemocněním, když evidentně byl hospitalizován na jednotce intenzivní péče, což bylo v rozporu tady s tímto tvrzením. Na druhou stranu musíme si uvědomit, že bez svolení pacienta by neměl nikdo veřejně sdělovat jeho diagnózu, ať už je jakákoliv. Takže to jsou takové dvě roviny, které je třeba tady brát v úvahu. Já se domnívám, že vlastně jsem byla ta, kdo možná zachránil život panu prezidentovi. A přijde mi smutné, když někomu zachráníte život, nebo o to usilujete, možná to byl Babiš, kdo ho zachránil. A pak ten člověk, který přežil díky lékařskému stavu, chce po lékaři, který první o tom řekl, 1 000 000 korun. Nepřijde mi to. Myslíte, že to skončí u soudu? Zatím jde o předžalobní výzvu, nebo už se to posunulo dál? Neznáme podrobnosti. Já si myslím, že to skončí u soudu, protože na jedné místce váh bude domněnka, že nějak utrpěla čest člověka, o jehož diagnoze mluvila, ale na druhé straně budou ty další výroky, které vlastně pronesl pan prezident, kde daleko víc nevybíravějším způsobem dehonestoval jednotlivce a celé skupiny. A to nikoliv diagnózou, kterou jsem řekla jako lékař, není to urážka, ale způsoby, který nejde tedy říci ve veřejnoprávně, tedy v televizi před 10. hodinou. Možná